Neoddělitelnou součástí života města jsou kulturní a společenské akce. V následujících minutách si připomeneme celou plejádu herců, zpěváků, výtvarníků, fotografů, moderátorů a dalších umělců, osobností a také akcí, které plnily místní sály, muzea a galerie. Vestibul Kopřivnické radnice na téměř celý červenec zpestřila výstava výtvarných prací školáků na téma Stup válce a násilí. Soutěž vyhlásila základní škola Floriana Bayera. Dorazilo do ní téměř 70 prací ze 4 kopřivnických škol z Bílovce a z Frenštátu. Stovka hudebníků naplnila svým uměním 21. ročník Mezinárodního hudebního festivalu Janáčkovy Hukvaldy od 3. do 20. července. Jednou z nejmladších solistek festivalu byla cymbalistka Gabriela Jilková, absolventka základní umělecké školy Zdeňka Boriana v Kopřivnici. Galerie v prvním patře Šustalovy vily se od 17. července zaplnila fotografiemi. Lašské muzeum připravilo rovnou dvě fotovýstavy pod společným názvem Sudkův půlrok na počest světově proslulého českého fotografa Josefa Sudka. První z nich představila dílo fotografa Petra Helbicha, který byl Sudkovým asistentem a jedním z jeho nejbližších přátel. 24. července dorazili do Kopřivnice hudebníci z tisíce kilometrů vzdálené republiky Altaj z jihozápadní Sibiře. Jedná se o soubor Altajkaj, mistry alikvótního neboli hrdaního zpěvu. Koncert v Kopřivnici se podařilo zasadit mezi dalších 10 vystoupení v rámci moravského turné, který soubor absolvoval loni v červenci. Po koncertu hudebníci pro zájemce ještě připravili v červně následující pondělí výukový workshop. V K galerii byla 22. července slavnostně zahájena kolektivní charitativní výstava kočičí. Hlavním tématem prodejní výstavy byly kočky ve všech možných podobách. Formou nákupu či dobrovolného vstupného bylo možno přispět na léčbu nemocné Nikolky Bartlové z Rybí. Sbírka vynesla 19 233 korun. Po kočkách prostory K galerie zaplnily fotografie Aleny Pončové, které učaroval svět makrofotografie. Výrazné zvětšení přírodních objektů na fotografiích ukazuje divákovi svět nečekaných tvarů a krásy. Výstava s názvem Z blízkého nadhledu trvala do 28. září. Kulturní program nebyl v průběhu prázdnin příliš bohatý. Proto bylo dosti překvapující, že o divadelní představení na motivy známého Cervantesova románu Don Quixote diváci neprojevili zájem. Vzhledem k nepříznivému počasí muselo divadlo Klaunika pod střechu kulturního domu. 30. srpna se v areálu Muzea fojtství konal první včelařský den s jasným sloganem Bez medu to nejde a Sunar je nejlepší s medem. Návštěva hrubě přetáhla 1000 nadšených osob a pořadatelé byli překvapeni velkým zájmem lidí o včelaření. Zhruba 30 fotografií, které z různých úhlů zachycují městečko Štramberk, byly od 1. září k vidění v čítárně městské knihovny. Autorem snímku je Dušan Petrovič z Nového Jičína. Atmosféru fotografií dotvořila poezie Lenky Eleny z Čermákové. Prázdninové odmlce se o slovo přihlásil Kopřivnický filmový klub s pravidelnou úterní produkcí Skvostů české i světové kinematografie. Podzimní sezóna byla otevřena 2. září Oscarovým filmem o dospívání a neokázalém hrdinství Ostře sledované vlaky. 3. září se kostel svatého Bartoloměje stal součástí svatováclavského hudebního festivalu. V pořadí 4. koncertní festival u nás nabídl Johanna Sebastiana Bacha, podání francouzského saxofonisty Filipa Portier a varhaníka Pascala Wignerona. 11. září Muzeum fojtství představilo výstavu obrazů malovaných voskem z dílen pražské autorky Laury Éčiové a štramberské výtvarnice Jany Povalové. Díky moderním technologiím enkaustika patří k úžasně kreativním formám malířství. Dvojvýstava Sudků v půlrok v Lašském muzeu pokračovala od 18. září expozicí samotného Josefa Sudka. Sbírka snímků z Beskyd zabrala místo i na stropě galerie. Hlavní součást Sudkovy výstavy byla jeho slavná beskydská panoramata. Kopřivnická výstava byla výstavou výroční, protože Sudek v Kopřivnici poprvé a naposledy vystavoval před 50 lety v září roku 1964. Zcela netradičně se zaplnil kulturní dům v neděli 21. října večer. Magnetem na diváky tentokrát byla známá herecká dvojice Květa Fialová a Naďa Konvalinková. Dámy ovšem tentokrát nehrály, ale přijeli jen na kafíčko. U toho se rozpovídali a představili sebe samé, jak v hereckém, tak v soukromém životě. Divadelní nabídka loňské sezóny odstartovala ve čtvrtek 25. září, kdy do Kopřivnice přijela ostravská komorní scéna Arena. Zahajovacím kusem byla lehká a svižná, ovšem cynicky černá groteska o Flamendrovi, který se tak opil až zaspal svůj pohřeb.
Vladimír a Ondřej Kočárovi, otec a syn, dva výtvarníci, kteří mají za sebou 80 společných výstav, které uspořádali v průběhu posledních 30 let, se představili v K-galerii v Šustalově Vile. Hana Zagorová, česká zpěvačka, textařka, herečka a moderátorka, držitelka 9 zlatých slavíků, naspívala již přes 820 písní a získala již mnoho prestižních cen za hudbu a zpěv. V pondělí 6. října zcela vyprodal Kopřivnický kulturní dům. Koncertem jí provázel Petr Rezek a kapela Boom Band. Hluční sousedé, to je kopřivnické hudební seskupení, 2, 3 nebo 4 člené podle velikosti a možností sálu. Jádrem kapely jsou zpívající francouzka z Lyonu Céline Bossu a kopřivnický kytarista Jirka Martinů. Po další odmlce v sobotu 11. října opět přijali pozvání na domácí pódium. Balady s melancholickým duchem, šanzony i svižné rytmické songy rozvibrovaly čajovnu Mandalu v parku. Městská knihovna připravila hned několik akcí na tradiční týden knihoven. Od akcí pro děti, promítání dokumentárních filmů, výstavu až po přednášky. Projekt odstartoval 6. října jako ve všech ostatních knihovnách. Některé akce proběhly ještě následně po avizovaném termínu, který měl přilákat do knihoven nové čtenáře. V malé galerii ve vestibulu radnice začala ve středu 15. října výstava k výročí 25 let seniorské pěší turistiky. Stejně jako výstava ručních prací je součástí celoročního programu Kopřivnické radnice pro seniorskou generaci. Výstava mapovala historii i současnou činnost klubu s cílem inspirovat další seniory. Burianovi následovníci zaplnili 16. října svými díly Muzeum fojtství do posledního místa. A to v rámci výtvarné soutěže Svět pohádek, dobrodružství a fantazie, věnované odkazu známého kopřivnického malíře. Vybraná díla jsou zveřejněna v katalogu, který byl sestaven přímo z vystavených exponátů. Autoři nejzdařilejších prací byli na vernisáži Muzeum fojtství oceněni pamětními listy a věcnými cenami. Sobota 18. října patřila v katolickém domě 18. ročníku tradiční přehlídky pěveckých sborů. Na ní se představili jak domácí pěvci, kteří jsou pod organizací akce podepsání, tak sbory z Bílovce, Oder, Krnova a Frýdku Místku. Třípatrový dort a junior šampaňské tak slavila 10. narozeniny Kopřivka, dětský pěvecký sbor, který je složený ze školáků všech místních základních škol. V loňské podobě měl 170 členů. Pevnou rukou sbor vede Eva Nedělková, která byla před 10 lety u jeho založení. Po delší odmlce se na vojtství konala přednáška doktorky Jany Koudelové. Tentokrát byla zaměřena na Štramberské domy a především roubenky. 23. října se tak malý sál v přízemí muzea zaplnil pozornými posluchači, kteří se chtěli dozvědět něco více o vývoji zdejší městské zástavby. Tatrovska a Nebe, dvě mladé kapely, rozhýbaly v pátek 24. října velký sál kulturního domu. Tatrovska vznikla na podzim roku 2007 a před domácím publikem více jak rok nehráli. Za to poprokové Nebe se fanouškům představilo premiérově. Všechno partička je zábavná talk show, která je volnou alternativou úspěšného televizního pořadu Všechno party. Oba pořady pojí to nejdůležitější, osoba moderátora, komentátora a baviče Karla Šípa. Do Kopřivnického kulturního domu dorazil se svým trvalým hostem Josefem Alojzem Náhlovským 30. října. Přispět k atmosféře vzpomínání v Den památky zesnulých se rozhodlo Muzeum fojtství společně s pěveckým sdružením Kopřivnice. První koncert našeho sboru s touto tématikou hostil výstavní sál muzea v neděli od 16 hodin. Po roce se do Kopřivnice vrátil písničkář, skladatel, textař, učitel, bavič a skvělý muzikant Slávek Janoušek. Pro své komorní vystoupení si vybral čajovnu Mandalu ve čtvrtek 30. října. Kopřivnický recitál nabídl solidní průřez repertoárem. Rok po vydání klasické desky se na scéně objevil Pavel Šporcl s novým počinem. Na úspěšný projekt Gypsy Way z roku 2008 se houslista rozhodl navázat dalším albem s cikánskou muzikou. V rámci tradičního turné v Kopřivnici představil nové album Gypsy Fire. Diváci ji ocenili potleskem ve stoje. Kopřivnická knihovna připravila u příležitosti oslav 70. let ředitelky divadla Spejbla a Hurvínka Heleny Štáchové výstavku Loutkové příběhy. Čítárnu do 2. prosince zdobily postavičky z různých materiálů, které zapůjčily místní soubory z Chutky a Rolnička. Tradiční podzimní koncert nastudoval komorní orchestr Kopřivnice na pátek 7. listopadu. Orchestr v loni v srpnu zahájil 20. koncertní sezónu. Program hudebního večera tentokrát posluchačům v katolickém domě nabídl hudbu starých mistrů.
Jednou z několika akcí, která byla věnována oslavě státního svátku a 25. výročí sametové revoluce, byl koncert Jaroslava Hudky. Konal se 14. listopadu v kinosále Kulturního domu a zavítalo na něj několik desítek posluchačů. Olomoucký rodák program naplnil novinkami a starými moravskými lidovými baladami ze sbírky Františka Sušela. Jednou ze zajímavých listopadových výstav byla expozice domácí malířky Jindry Trojchlové. Výstava s názvem Obrazy za babku a neb co se do galerii nevešlo, byla prodejní a prvním návštěvníkům ji představila dcera malířky Anna Trojchlová při vernisáži v úterý 18. listopadu. Nejobsažnější výstava v Lašské Věle Sudkovský půlrok měla několik dějství. Tím závěrečným byl komponovaný pořad s dobovými nahrávkami a filmovými ukázkami, kde zazněl i hlas světoznámého fotografa Josefa Sudka. Po 13-leté existenci vydala místní cymbálová muzika Pramínky své první CD nazvané Kam půjdem. Posluchači na něm najdou výběr toho nejlepšího, čím se skupina dlouhodobě prezentuje. A že mají mnoho příznivců, dokázali v neděli 30. listopadu na svém koncertu. Kmotrem se stal vedoucí cymbálové muziky Vladan Jílek. Základní umělecká škola Zdeňka Buriana připravila k oslavě 60 let několik akcí. Ve školní galerii ve vestibulu byla od 29. října k vidění expozice Kantor Art, zároveň se konal den otevřených dveří. Oslavy vyvrcholily výročním koncertem ve velkém sále Kulturního domu ve středu 26. listopadu. Celkem 36 koncertů v loni odehrál orchestr Václava Hybše v rámci vánočního turné. Zahájili jej 20. listopadu a 12. zastávkou byla Kopřivnice. Hlavním hostem koncertu byla zpěvačka a kytaristka country hudby Věra Martinová. Netradiční zážitek s léčivým divadlem Gabriely Filipy čekal na diváky 5. prosince v Kulturním domě. Pouze 70 posluchačů se sešlo v tom nejmenším sále. Komorní prostředí ale bylo nezbytné. Představení vyžaduje úzký kontakt s divákem, aby mohl prožít sílu souznění. Originální divadelní hry se dotýkají tajemství posmrtného života. V galerii Lašského muzea přezbrojili. Nová expozice od 4. prosince, nazvaná Na ostří nože, nabízí až do 1. února letošního roku výrobky mistrů kovářů, nožířů a platnéřů. Centrem pozornosti se hned na vernisáži stala dominanta expozice, zbroj z dílny kopřivnického mistra platnéře Jiřího Baňka. Další netypické divadlo Kruh naděje bylo k vidění 7. prosince v Katolickém domě. 60 posluchačů sledovalo scény z reálného života bezdomovců. Kdokoliv z nich mohl vstoupit na pódium na místo hlavní postavy a zkusit danou scénku zahrát jinak, dle svého mínění a řešení. Nezisková organizace Purpura uspořádala 13. prosince první roční happeningu Lucie Světlo, který se konal v městském parku doktora Edvarda Beneše s cílem představit široké veřejnosti projekt Přes překážky ke hvězdám, který je zaměřen na tvorbu lidí s autismem či jiným mentálním postižením. Součástí programu bylo odstartování sbírky na vytvoření galerie Galaxie v objektu číslo 107 v parku. V bývalém depozitáři Technického muzea v rámci svíčkového happeningu tu byla představena tvorba Lucie Šešulkové. Patronem projektu se stal architekt Kamil Mrva a kopřivnická zpěvačka Lo, hlas Československa. Atmosféru blížících se vánočních svátků tradičních několik let navozuje výstava betlémů v místním katolickém domě. V loni byla o den kratší. Desítky betlémů různého stáří a z různých materiálů mohli návštěvníci obdivovat do 15. prosince. V Domě dětí si 13. prosince mladí herci užili další ročník přehlídky studentského, dětského a jinak mladého divadla. Vánočka se tak přesunula do 12. roku života. Námětem byla myšlenka, co si tady napečeme, to si tu i sníme. O příjemnou předvánoční náladu se v polovině prosince postarala historická hudební společnost Kameráta. Po první zajímavé zkušenosti si i tentokrát vybrali galerii v Muzeu fojtství. Diváci slyšeli i nejstarší skladbu z repertoáru Ježíš náš spasitel, tedy koledu z jistebnického kancionálu z 15. století.